Takže dalším bodem 9. je usnesení zastupitelstva města číslo 604/2015. Toto nám bylo uloženo. Rada města předává zastupitelstvu města informace o dotacích a přípravě strategického plánu dotace, připravují se podklady pro dotaci na rozšíření kapacity mateřské školy, na modernizaci konkrétní základní škole, dále je záměr dotace pořízení dotacího stroje, kde se čeká na vypsání dotačního titulu. Vyjednání je příprava na dotaci komplexu stave v rámci Lipčické náplavky. Postup zpracování strategického plánu vyřešil usnesení rady číslo 8/17/2015. To je úžasný výsledek půlročního snažení, který je tady vtělen do 4 řádků. To teda děkuji za takhle podrobnou zprávu. Teď asi všichni už jsou unavení a těžko by o tom diskutovali, ale pokud někdo tak nějak respektuje to, že jako zastupitelstvo jsme se k tomu usnesli, tak já osobně bych vám hrozně ráda, aby tam trošku taky něco bylo konkrétní. Tady v tom, vlastně to jsou takové nadpisy, to je výborný, to jsou nadpisy, ale není tam nic k tomu dalšího, takže já bych moc poprosila, jestli by navrhovatel, to je zřejmě rada města, mohla tam dát nějaké faktické údaje a doplnit to, aby jsme měli třeba o čem diskutovat nebo na co se ptát. Dobře, platím si to dopsala. Kdyby to bylo možné požádat takhle radní města. Usnesení by potom znělo, že zastupitelstvo bere na vědomí informace a tak dále, s tím, že na příští zastupitelstvo města budou konkretizovány podrobnější informace. Jo? Kdo je pro přijetí usnesení? Promiň, já tě dobře. Já bych to tady jenom zase, tam správně se sní, že mluví o tom, že bereme na vědomí informace o přípravě strategického plánu města. Tam je samostatný bod na strategický plán, to si myslím, že je samostatný. A v tom usnesení to je uvedeno. Ale teda, my jsme dostali otázku, jaké jsou výstupy ve dvou věce. Na tuto otázku jsme odpověděli tak, s tím, že přijímáme, co říká Čerka, a doplníme konkrétně každé položce, co je kdy s tím. A to usnesení je ještě ostatek akčního plánu, to znamená, že tady usnesení rady města číslo 18, to je ten postup. Že ten dotaz, který je sice v devíce, se řeší v desíce, takže zároveň, že to je další krok v podstatě, další krok. Já nevím, jak dopadne, tak to není napsáno. Takže, teď bych nechal hlasovat o tom, jestli souhlasíme s usnesením 9, že bereme na vědomí tuto informaci, s tím, že doplníme, kde je pro přijetí usnesení? 9, 2, 11. Kdo je proti? 12. Kdo je proti? 2. Ne, já jsem proti. Zdržel se? 2. A teď nevím, paní Terezo, jak jste hlasovala? Já to řekla, že jsem pro, že beru na vědomí, to je pro mě předloženo.